Jak nejlíp začít video o Zanzibaru, než písničkou, kterou neumím hrát od Freddieho Mercuryho, který se tady narodil, že jo? Já vždycky, když někam cestuju, tak se snažím hledat vše možné informace, které by mě usnadnily to cestování jako takový, ale pokaždé, ať chcete nebo nechcete, se stane to něco. Prostě se stane to něco, co vám to úplně vás vyvede z míry a vy musíte řešit tu situaci. A já vám tentokrát řeknu nějaký takový ty rady, když budete chtít cestovat na Zanzibar, za který bych já, kdybych je věděl předtím, platil zlatem. Jedna z těch prvních věcí, která mě čekala hnedka při příletu, jsou víza. Když přiletíte na Zanzibar, klasicky si můžete koupit víza hnedka na letišti, vystojíte si tam 50-kilometrovou frontu, mačkáte se tam s 50 milionama lidma, dají vám 50 milionů různých papírů, vy nevíte, který vypsat, a když se zeptáte toho místního, kdo to tam má jako na starosti, tak vám řekne, I don't know. Takže prostě lepší je víza si udělat online. Udělejte si to online, ušetříte čas, peníze neušetříte, protože tak či tak vás budou stát $50. To jsem taky viděl různě na internetu, že někdo píše, že musíte mít jenom karty, někdo píše, že jenom bankovky. Je jim to tam úplně jedno. Když to budete dělat na letišti, nějak to zaplatíte, ale udělejte si ty víza doma. Hnedka v moment, kdy jsem vyšel z letiště, jsem začal řešit SIM kartu, protože já prostě potřebuji mít internet všude, kde chodím, nejsou ten typ člověka, který jste možná vy, a to je ten typ, že vám stačí jenom hotelová Wi-Fi. Takové já nejsem. Každopádně, pokud budete řešit SIM kartu stejně jako já, připravte se na jednu důležitou věc. Ať zvolíte jakoukoliv značku, která na Zanzibaru je, tak ten internet nebude fungovat. Prostě nebude internet na Zanzibaru, je ve strašných plenkách. Já vůbec nechápu, jak tam funguje, ale spíš nefunguje. Místně ani nevědou, jak ho používat. Ale bude vám to muset stačit, budete rádi za to, že jste schopni si dát nějakou fotku aspoň na Instagram nebo poslat fotku domů do Česka, jak ležíte na pláži a opalujete se. Každopádně, nejlepší značkou, která aspoň trošičku funguje, je Zantel. Najdete ho úplně všude. Samozřejmě taková ta klasická rada, kterou se řídí snad každý trošku zkušenější ostřílený cestovatel, jako jsem já, je, že nebudete to kupovat hnedka na letišti, protože tam ty ceny jsou hrozně napálený. Já jsem viděl různě po internetu i to, že za to lidi platí klidně $40-50. Ve výsledku ta karta stojí třeba 10 korun v přepočtu na český. Samozřejmě pak musíte dokupovat ty tarify, které vy potřebujete. Takže Zantel určitě ne na letišti. Já jsem to udělal tak, že jsem vyšel z letiště, zeptal jsem se prvního místního, jestli by mě poradil co a jak, což byla ta chyba, kterou taky vy nedělejte, protože i ten místní si na vás bude chtít nabalit, a stejně i když to nekoupíte za takovou pálku, tak to koupíte za jinou pálku, ale furt to bude pálka. Nejlepší možnost teda toho, jak si zařídit SIM kartu na Zanzibaru a mít dobrý internet, je vyjít ven, najít místo lokální, kde se prodávají Zantel, to najdete jich miliony, to tam na každém kroku, a nikoho se neptejte o radu, prostě běžte do toho obchůdku, řekněte, že chcete Zantel, řekněte si, jaký chcete tarif, zaplatíte pár korun, maximálně jako pár stovek, když to přeženem, ale budete mít nejlevnější možný internet a nejkvalitnější z těch nejhorších internetů, co tam existují. Tak. Když už jsme nakousli komunikaci s místníma, tak to je něco, čemu se prostě nevyhnete. Na Zanzibaru jsou všichni přátelští, všichni si s váma chcou povídat a víte, 70% místních zná prostě nějaký základy češtiny, takže když tam někoho potkáte, řeknete, že jste z Česka, tak konverzace bude vypadat ahoj, ahoj, kleba, kleba, pivo, dobrý, ahoj, máš se, Česko. Za začátku to může působit jako zábava, ale věřte nebo ne, může to vyústit i v něco, co vám nebude úplně tak příjemný, protože tím místní po vás vždycky budou něco chtít. V jejich očích jsme totiž všichni hrozní milionáři, každý bílej je prostě strašný milionář, což ve výsledku vlastně nejsou zas tak moc jako vedle, protože jo, třeba já jsem si taky zkusil být milionářem na Zanzibaru, teď nevím, na jaké tady straně to je, ale někde je tady kartička na video, kde jsou milionář na Zanzibaru, tak se na to určitě koukni. Tak či tak, když už se hodí to do nějaké konverzace s někým z místních a budete si od nich chtít něco koupit, ať už to bude cokoliv, ať už to bude ovoce, ať už to bude nějaká služba, nebo oni vám jako nabídnou fakt cokoliv, klidně ubytování, jo, smlouvejte. Smlouvejte a smlouvejte hodně. Já jsem byl schopný se jako tam s něma dohadovat klidně 15 minut o 1000 šilinků, jo? Takže fakt smlouvejte hodně. 400? 400 for watermelon? No, so bad. 400! Discount for me. 2000, okay? For small. I started 4, 10, 3, I can do for you.
Oni vás všichni chcou okrást, když to řeknu takhle úplně jako na rovinu, upřímně. Ta cena, kterou oni vám navrhnou hnedka na začátku, je třeba 10x, klidně 50x větší, než je aspoň nějaká průměrná cena, za kterou by vám to normálně mohli dát. Vy byste se taky měli hádat fakt o každou korunu s něma, protože každá koruna je za prvé dobrá. A za druhé, právě mnou nenávidění turisti, nejste turisti, nebuďte turisti, buďte cestovatelé. Mnou nenávidění turisti právě dělají to, že vidí cenu, slyší cenu, platí, je jim jedno, kolik to je, protože si řeknou, tak či tak je to levný a nebudou smlouvat, nebo se jim nechce smlouvat třeba o 5-10 korun, že jo. Ale to je přesně ten důvod, proč my jsme ty místní na tohle to naučili. Vám se tam pak stávají takové situace, kdy jdete po pláži, najednou k vám přiběhnou fakt malinký děti a jediné, co vám řeknou, je money, money, please money, což není úplně příjemný pohled. A vy si začnete říkat to jako, tyjo, co se stalo s jejich kulturou, prostě jak ti místní se tady chovají, že to je hrozný. Ale oni za to nemůžou, jediný, kdo za to může, jsme my, protože jsme je na tohle naučili. Teď si uvědomuji, že jsem mluvil o penězích, ale vlastně jsem vás nenaučil tu nejzákladnější věc, a to je přepočítávat si ty peníze, protože tanzanský šilinky si musíte přepočítat na český. Naučím vás teďka tu nejlepší metodu přepočítávání místních tanzanských šilinků. Vezmete jich částku a vydělíte to s tém, to je všechno. Takže 1000 je 10 korun, je to něco pod 10 korun, 10 000 je 100 korun, jo, snad umím počítat, takhle nějak to funguje. Já doufám, že to hlavně nezní tak, že všichni na Zanzibaru jsou strašně špatní, jo? Že na ně hážu jenom jako negativní světlo, protože ve výsledku tam jsou všichni strašně přátelští, jsou hrozně nápomocní. Já nedokážu si přesně jako říct, čím to bude, ale myslím si, že to je hlavně díky tomu, že na Zanzibaru převažuje vlastně islámská kultura. A z mých zkušeností z cestování jsou muslimové většinou nejvíc pohostinní, protože ať jsem byl kdekoliv na světě, tak oni to vlastně mají jako ve zvyku, že jo, tu pohostinnost jako takovou. Vždycky ale je potřeba říct, že jo, i ta pozitivní, i ta negativní stránka věci. Ono ve výsledku fakt záleží jenom na tom, na koho narazíte, koho chcete potkat. Já většinou chci potkávat jenom ty fajn, příjemný lidi. A ty většinou potkám. Lidi se vám tady fakt budou snažit pomoct, když budete potřebovat, když nebudete se mít na koho obrátit. Stačí se ptat kohokoliv místního a on vám pomůže. Někdo za to bude chtít peníze, někdo za to nebude chtít peníze, někdo za to bude chtít jenom dobrý pocit, někdo za to bude chtít možná něco jiného. Člověk od člověka. A budou se vám snažit pomoct jakýmkoliv způsobem, ať už to bude nějakýma úryvkama češtiny, nebo absolutně lámanou angličtinou, a když ani jedno z toho nevyjde, tak to bude rukama, nohama, ale prostě se dostanete do toho bodu, kde ten problém vyřešíte. Jako za to bych strčil obě dvě ruce do ohně. Každopádně, pokud vám není i tak příjemná komunikace vlastně s někým jiným a chcete tohle z toho obejít se to dá, můžete oslovit nějakou místní agenturu, klidně kterou mají Češi nebo Slováci, a ti za vás tyhle ty věci budou řešit. Ale na druhou stranu potom přijdete o tu zábavu, která mě na tom cestování baví, ale tohle to už nechám na vás. Co ale využije 100% úplně každý, kdo na Zanzibaru bude, je doprava po ostrově. Tam samozřejmě můžete využít prostě to, že si půjčíte auto nebo si půjčíte skútry, ale tady je rozdíl to, že tohle to není jihovýchodní Asie, tohle je Afrika. Což je věta, kterou uslyšíte fakt strašně moc častokrát. This is Africa, man. Yeah. Hakuna Matata. Hakuna Matata. A já bych úplně nedoporučoval to si půjčovat auto. Za prvé, je to celkem drahý. Cesty tam nejsou úplně cesty. A ty auta nejsou úplně auta. Takže fakt bych tohle to nedělal. Další věc, která je, jsou taxikáři. Taxiky jsou tam všude možně. Platí tam úplně stejný pravidla jako u člověka, který vám chce na pláži prodat kus ovoce. Takže rádi smlouvají a smlouvají hodně. Ale mou nejoblíbenější variantou cestování, když nepočítáme kolo, který je fajn, ale ten ostrov je celkem velký, takže dostat se z jedné strany na druhou na kole by zabralo pár dní, je místní MHD. Místní MHD se jmenuje Dala Dala. A vypadá to asi nějak tak, že jede cokoliv, co má 4 kola a je v tom aspoň trošičku místa. Do toho se narve co nejvíc lidí, a jede to někam, kam zrovna ti lidi potřebujou. Takhle přesně to funguje. Nemá to zastávky, nemá to řád, nemá to jako jízdní řád, už jako vůbec ne. A nemá to omezený počet lidí, kteří se tam vlezou. Já jsem zvyklý třeba ze Srí Lanky na to, že jsme tam byli v kupéčku, který byl pro 6 lidí a bylo nás tam 20. Tak na to jsem si trošku zvyknul, že jako se vlezou víc lidí, než bych očekával na jedno místo. Ale jak už jsem říkal, tohle je Afrika.
tady to funguje úplně jinak. Tady místo, kam se vleze jeden člověk, třeba tohle křeslo, tak kdyby tohle bylo dala, tak je nás tady 16, úplně bez legrace. A na nás ještě je koza a na té koze je pytel kokosu. Takhle to tam prostě funguje. To je prostě Afrika. Vážně se jako nedivte tomu, když pojedete, v mírný moment nastoupí školka, na chvilku na to nastoupí prostě pár důchodců, kteří prostě jedou do vedlejší vesnice a na to fakt nastoupí tři kozy, protože farmář prostě potřebuje odvést tam jinému farmářovi a ještě tam doveze dva pytle, který trčí u si Hockenman. Takhle funguje dala. Ale je to boží. Není tam místo, jo? Střecha tam tak pocet. Sedíte tady, je to takhle vysoký, takže vůbec. Teďka tady nikdo není, ale bývá to extrémně namačkaný, platíte za to extrémně málo a dostanete se úplně všude po celém ostrově. Každopádně dala nejlepší věc a nejlepší způsob dopravy. Co jsem vám ale vlastně ještě neřekl, na co jsem zapomenul, je, jak se na takový dala dostanete. Tam to funguje tak, že stoupnete na silnici a máváte na auta, jedno potom vám zastaví, vy se zeptáte, neptáte se, prostě vykřiknete, že chcete třeba džambiány a oni řeknou, a jedou pryč, anebo řeknou a jedete. Jo, lístek stojí korunu, dvě. Jako, fakt je to nejlepší způsob dopravy. Takže dala, doporučuji každému, i těm, kteří jste jako takový, že máte radši hotel a pohodlí. Dala, musíte zkusit. Ta nejdůležitější a nejlepší rada, kterou potřebujete, když poletíte na Zanzibar, je to, že se spálíte. Prostě 100% se spálíte, tam není jiný východisko. To sluníčko je tam úplně jiný, je úplně nesmyslný, nikdy na světě jsem to takhle nezažil. Prostě se spálíte, je jedno, jaký použijete krém. Bolí to, bude se vám blbě spát, bude se vám i oblíkání trička je v ten moment tou nejhorší činností, kterou za ten den děláte. Ale ta rada, konečně k ní. Nekupujte žádný jako v lékárnách věci a tyhle sty, protože na Zanzibaru všude, na každém kroku, roste aloe vera. Stačí přijít v ekice, useknout ze spoda, rozseknout druhý půl, vzít ten mas vevnitř, co je, a tím se pomazat. Jako přísám, větší úlevu jsem nikdy v životě nezažil. Pokud se vám to nechce dělat, tak jako se to nechtěl dělat mě, protože já bych to samozřejmě pokazil. Ta moje zručnost je na úrovni houpacího koníka. Řekněte někomu místnímu zase a někdo místní prostě vezme nožík. Já bych mohl o Zanzibaru natočit hodinu a půl, dvouhodinový podcast, kde bychom si mohli jako fakt rozebrat každou část, každý rožek celého toho ostrova. Ale myslím, že tohle jsou takový ty tipy a triky, které vám můžou pomoct, které nenajdete všude možně na internetu, v prvních článkách nebo v prvních videích, co na vás vykouknou. Ale kdyby i tak jste měli jakýkoliv další otázky, můžete mě napsat na mém Instagramu, já se tam snažím odpovídat fakt 99% všem lidem, co mi píšou. Zeptejte se na cokoliv, jmenuji se tam Kuba Paták, stejně jako všude na jiných sociálních sítích a můžeme se o tom pobavit. Tímhle videem se loučíme se Zanzibarem a v těch dalších uvidíme, jakým se vydáme směrem. To můžete auto, dobrý. Teleportace hrníčku. To jsme měli dělat, každý záběr, aby putoval po tom stole. To bylo hrozně dobrý. No a trošku ke mně, doleva, jakože, ne, jako takhle, no a trošku tam, malinko, kamo, tam jenom.